Takže ahoj lidi, já se zdravím, když vydá dnes tu máme samozřejmě z YouTubers Live, takže se máte na co těšit a my se můžeme na to rovnou vrhnout. Takže jak jste samozřejmě už s Indra mohli zjistit, tak samozřejmě hrajeme YouTubers Live. Je to opravdu zajímavá hra a určitě se máme na co těšit, takže jdeme novou hru. Já samozřejmě už jsem to hrál, takže samozřejmě teďka půjdeme zase od znova. Konečně jsem to dokázal, takže tady samozřejmě jsou ty youtuberské začátky, kdy si prostě řeknete, jo, budeme youtuberi a buď se nám bude dařit, a nebo ne, to se jako taky může stát, že jo. Takže opravdu tahle hra se mi strašně líbí takovou tou tématikou fakt toho správného youtubera. Takže tohle je můj příběh, takže vlastně jdeme podle některé z příběhů, vlastně my si děláme vlastně ten příběh tím, že prostě hrajeme za tu danou postavu. Tak samozřejmě asi oči bychom mohli nechat takovýhle, anebo takovýhle. Ne, to je takový divný. Nechám to takhle. Vousy nebudeme dávat, vezmeme si něco takového, co by mohlo být takový nice. Tak asi teďka zatím nic. Takže s ním bych dal takovouhle klasik bundu, nebo takovouhle červenou, já nechám si takovouhle, nebo takovouhle si nechám. Kalhoty si můžeme dát klidně takový, jaký máme. Vezmeme si černý boty, no celkově bychom se potom mohli vzít i nějaký brýle, asi spíš už těch bílých. Máme samozřejmě kluk, vlasy si dáme samozřejmě nějaký pěkný, tohle vypadá dobře. Tak nějak narychlo tady. Jo, jak tohle by nemusel zase vypadat zle. A jo, ale jo, nevypadá to zase tak hrozně, OK. Máme to, další je, co, jakoby, jaká budeme osobnost, tak asi budeme, OK, dáme, že budeme romantický, why not. O čem se chceš bavit na tvém kanále, protože zatím nic. Nemáme. No, jak se budeme jmenovat? Tak můžeme se jmenovat Josef, že jo? Když už se jmenuji Josef, tak fajn, že jo? Na kanál se může jmenovat Josef Gaming, anebo si dáme něco takového originál, nebo dáme si Gogovar, why not. Takže dáme tohle a můžeme začít svou youtuberskou kariéru. A může mít rovnou. Tak samozřejmě začal jsem natáčet videa v tomhle tom pokoji. Zrovna jsem se s matkou přistěhoval a neměl jsem hodně přátel. Pojďme se podívat na věci, které jsem udělal, než jsem se stal vlastně nejlepším tím youtuberem. Já bych asi to všechno přeskočil, protože už nějak tak vím, co mám dělat. Takže, své herní video, jdeme si natočit své herní video, pojďme. Pojďme si natočit své první herní video. Tak, dáme, že chceme gameplay, začínáme první ty začátky. Samozřejmě kvalita je furt nízká, musíme prostě vylepšovat. No a my si můžeme, necháme to tak, jak to je. Tak tam teďka máme málo odběratelů, nemáme ani žádný zhlédnutí, nemáme ani žádný odběratele, takže musíme jít na to. A normální hra, asi profesionálně nějaký komentář, nějaký komentování tady. Herní intro, nezábavný komentář, okej, může být, tak. Asi bych dal první takhle, ne, stejnak bych to asi udělal takhle, ne. Takhle, mě sedí, OK, no tak tady to bude trošičku. Tohle video nevadí, tak dáme tady samozřejmě čeho máme nejmín, tak to asi tohodle a tohodle, to může být. Tak jdeme renderovat naše první video na YouTube. No, samozřejmě už máme samozřejmě kvalita, OK, tady už máme nejlepší úrovni a tak dále. Samozřejmě čím díl vlastně to člověk hraje, tím se vlastně víc zlepšuje, což je taky dobrý. Samozřejmě musíme i studovat, aby jsme udělali zkoušky, za to dostaneme nějaký prachy. No a potom někdo z našich kamarádů nám třeba nabídne, jestli nechceme mu třeba u něj bydlet. No, my jdeme samozřejmě ještě studovat, stejně video nám se vydá za nějakou dobu, takže aspoň mám ještě dost energie a určitě si myslím, že to je na škodu, takže jdeme na to. OK, renderuje se nám, nebo vyrenderoval se nám, kdo ještě uploadujem. Má to tolik ohlasů pěkných. Nejlepší video miluji, tě miluji, OK. Koukám, že už tady máme jiné faninky, že jo. Nádherné, úžasné, to je tak super, OK. Sledování tohohle, tyhle hry, nebo prostě toho Empire Planet. Velmi zajímavé, čekají sem, jasně, to nějak nezajímá. Teď samozřejmě nebudeme vydělávat takový prachy, nebo takový peníze, jaký bychom úplně chtěli, ale tak
každý jsme nějak na něčem museli začínat. Tak, mám tady své přátelé, tady se můžeme s nimi chatovat a tak dále. Asi víte, už asi jste vícekrát hráli tuhletu hru, nebo někdo jste určitě hrál tuhle hru, tak určitě víte. Informace nakupovat, asi bych nic ještě nenakupoval, možná nějakou hru koupíme. Koupíme nějakou hru nějaká, která je bez slevy, nebo která aspoň půjde nám nahoru. Zatím tady vypadá jenom, že League of Kings bude, je za $30, nebo tady bychom mohli dát Battle. Já si koupím tohle. Příště tady nám třeba přijde i nějaký jakoby věci zajímavé, takže taky celá se to vyplatí. Tak. Teď můžeme chatovat se svými přáteli. Anebo bychom mohli ještě studovat, ale si myslím, že je zbytečný teďka. A jdeme vybrat hru. A hned jak dočetujeme, bychom mohli natočit hru a mohli bychom nějaký ten gameplay zahrát. Takže. Úplně naši diváci úplně nejsou spokojení s naším vydáváním videí, protože zatím úplně nevypadá, že by to stejný. OK. Tak budeme chvilku četovat, ať máme dobrý vztahy se svými přáteli. Ale čím víc budeme mít tím, čím víc přátel, tím méně se jim budeme věnovat. Takže jdeme na to, jdeme vydat druhý díl a nebo první díl téhle hry. První hra, učení ovládání. Jasné překvapení. Například, klukem, že docela i sedí. Před zapnutím hry, nezabavný komentář. A teďka to jenom nějak dobře se střílet. Jinak samozřejmě, pokud budete chtít takhle více videí z těchto her, tak určitě se vám to na co těšit. Samozřejmě plánuji vidět ještě hodně videí s freeplayem. Takže tady scénář, kvalita, edit videa. Samozřejmě potom si to můžete zlepšovat nějakýma kurzama a tak dále, což je opravdu velmi zajímavé. Máme 10 lajků, přibyli nám tím 25 odběratelů a samozřejmě zhlédnutí 95, což je docela dobrý začátek a viděli jsme z toho 20 centů. No, není to úplně něco úplně překvapivého, ale aspoň něco. Půjdeme se potom, až budeme studovat, tak až něco vystudujeme nebo se připravíme na zkoušky. Doufám, že nás neseřve matka, nebo spíš mámka. A jdeme na to. Aby chtěl jako spát potom, jo? Počkej, spát. Dáme... Haló? Já mi nechci jít spát, nevím proč. Tak, komentáře, jdeme si přečíst komentáře. Kdo tohle video editoval? Haha, tak hrozné. Čekaj jsem, jasně, super. Nějaký koukám recenze, no, na tu hru, takže se jim líbí. Uvidíme. Tak, zatím můžeme teda počkat, než se najíme, potom teda půjdeme spát, jo. Tady samozřejmě máme úkoly, které můžeme splnit, dostaneme víc XPček, samozřejmě teďka to už můžu to zpět do školy. No to úplně teďka ne. Teď zase půjdeme vydat video. Tak, mamka zatím nás nějak neřeší. Tak půjdeme zahrát si další hru, zatím to má velmi velký úspěch na internetu. Ta hra, takže se to určitě bude vyplácet. Tak, a teďka pojďme se k počítači a co tam bude, tak jdeme si zahrát a nějaký kompilace tady. Dotaj si herní zabijáckou kameru. Slovesní výkřik, co je i zlepší produkci, načítání s radou. No a my nemáme energii na to tam něco dát, takže se tam možná tam... Tady to jsme úplně nevyřešili, ale Dave a... Už je nějaká nová hra, takže to bychom mohli. Potom samozřejmě jsou i hry na konzole, které úplně jako nejsou úplně levný. Ale tak doufám, že budeme mít tu konzoli co nejdřív. A teď co se děje? Vypadá to slibně, přátelé. Tenhle týden si dostatečně studoval. OK, jo, jasně, takže můžeme pracovat, takže jdeme pracovat. Tady brigádama. Okej, no tak to sedí, tak to je v pohodě. Je nejlepší hra, kterou jsem kdy hrál, tahle hra je vážně velmi zajímavá. Wow, tohle, okej. Tak, už nám vydělávají dvě videa a dokonce už nám to vydělává dost velký peníze. Kdybych měl tolik to, tak bych tě taky tolik zhlédnutí, ale jako nevím, kde to se bral. A tady je náš kamarád asi. A něco chce? Čau, Josef, chci natočit nějaké video ze hry, okej.
tak nevím, ok, neumí to seditovat, tak mi dá tu hru, díky moc. Ok, za chvilku mi bude doručena a dokonce tady jsou i další nový hra, je to v... tak to vypadá docela zajímavou hru. Tak, tady jsou samozřejmě recenze, zatím dobrý. Gratuluju, právě si získal druhou úroveň, když si dostanete novou úroveň, můžete odemčít nové nápady, dovednosti, videoklipy a mnohem více. Klikněte na vaší úroveň, abyste viděli, nebo viděl nové odemčení, odemčené předměty. Takže samozřejmě můžeme sdílet, ale tak to dáme teďka úplně k ničemu. Tak, otevřít, máme novou hru a tu hned můžeme rovnou natočit. Akorát teda, že mi to nebo to mám buglí. Jo, měl jsem to buglí, protože tam zrovna nalítla to, takže jdeme na to. Jo, nemá to moc velkou recenzi, ale tak pro kamaráda to natočíme. Ke jedna káčko, no tak to jo, no tak to ještě ne, no. Tak zasmějem se. Na začátek videa se zasmějem. Hlavní menu, no tak to bychom mohli dát vážný komentář. A na poslední nám to nevíde. To jsem dobrý hráč, normálně 20 lidí jsem zabil ve hře. Mě profík, spod hráč normálně. Dobrý, tak se editováno nějak, jakž takž, dobře. Kvalita, ok. Teď samozřejmě můžeme jít zase na brigády, něco vydělat. Potom bychom mohli jít si lehnout, potom až uděláme ty věci. Potom bychom měli jít studovat. Máme asi pár hodin ještě studovat. Pár hodin studovat, potom samozřejmě dáme si jídlo. Já si myslím, že to je úplně vystačující. Protože za tu dobu se nás pomědá video, to nám něco vydělá. Samozřejmě odběratele jsou happy, že vyšlo nové video. Tak, komentáře. Taková zábava, můžete vidět, že si tenhle youtuber natáčení užívá. Přesně tak. Již teda jsem asi... Jaké překvapení, čekaj jsem. No, tak samozřejmě je to logické. O, děkuji, že jsi nahrál video, Josef. Řeknu přátelům, jak jsi v tom dobrý. Ty kráso. Mimochodem, viděli jsi, že pár týdnů... O, kráso s dobrými youtubery. Ty ale vstupenka 100 000, to je docela jako... Ranec, ale my máme extrémně hodně peněz teďka, takže why not. Proč to není užít? Tak vyzlénutí, jdu takhle šerchli, taky koši. Why not, jo? Velmi dobře. Právě máte dovednostní bod, kde vždy když postupíte z vaší úrovní, získáte dovednostní bod, který můžete odemčít nový typ videa, tak ho vyzkoumejte. Tak můžeme si vybrat teda novou kartičku, tak asi si máme skvělé přivítání. Což by teoreticky, nemusel by za to tak hrozné. Ok, why not, takže jdeme vylepšit první dojmy, takže budeme moc první hry vlastně ukazovat, jak třeba jsou dobrý nebo něco. Tak, teďka budeme zase studovat, samozřejmě za tu dobu se nás aspoň nějak ty odběry zvednou. Jdeme se podívat třeba do nákupů, jdeme se najíst, kde se najíst ještě. Máme plno energie, tak. Já dám asi rada bude lepší. Prvně tudy, běž se najíst. Dlouho očekávaná hra, ok, na... Jdeme nakupovat, máme extrémně hodně peněz, takže určitě budeme koupit nějakou kvalitní gamesku. Půjdeme, ano. A oni jsou jenom dvě hry dneska, nebo to fakt jenom jsou dvě hry, to jo. A nebo to už jenom se vyprodalo. Na PlayStation 2 ještě ne. Half-Pay... No tak jo, oni nějak nový hraní nejsou, oni by měli asi vyjít teprve. Vypadá to tak. No i tohle už ale nemá na své kvalitě, tak zahrajeme gameplay. A mohli bychom z té hry, co tam ještě je, tak ji aspoň koupit. To bylo docela dobrý. Tak, zasmát se na načítání. Před zapnutím hry. Vážný komentář, vtipný komentář, například, no tak dobrý, jak to nám nevyšlo úplně. No a potom samozřejmě první hra, učení, ovládání, no tak to můžeme dát šťastné, něco šťastného. Tak. A teď bychom mohli dát takhle, no, tady nám to zase úplně zase nevyšlo, ale dáme do toho nějaký ty novinky a můžeme to zase vyrenderovat, má to docela velký zájem a... Půl, jakoby má to půlku zájmu, není to úplně moc, ale tak why not, že jo, proč to nenatočit.
Tak, já se ale ještě podívám na nákupy. A ještě měl bych počkat, jo. To je úplně nejtěžší, vy musíte prostě počkat, než vám se prostě uploaduje video, abyste mohli psát kamarádům a tak dále, takže děkuji docela rypno. Tancování, přivítání, krátký komentář a tam tohle. I když tato má víc, ale tak nevadí. Natočí herní video, ne, jdeme studovat, protože jinak nás mamka zdrbe. Že jdeme pracovat, potom můžeme jít ještě pracovat, potom jíst. OK. A nechci si psát? No, můžeme si psát, stejně. Nám se než se nám vyrenderuje video, ale to bude ještě nějakou dobu trvat, potom počkáme, že se trošičku uploaduje a tak dále, takže fajn. A nás má rozbil počítač. Jejda, zda jsem, že počítač trpí nějakým problémy. Musíme zkontrolovat jeho stav. No, dejme tomu, měli bychom ho zkontrolovat, no. Tak, nejdřív se, no tak dobrý, jak jsem se nestihl podívat na jeho to. Jo, teď mi nejde ani jako nic. Uvidíme, třeba mi půjde opravně. Že vlastně vy ho můžete zapadit nějaký opravářům. Oni vám ho opraví. Trošičku mám Jo, tohle tlačítkem na info. Levým tlačítkem myš na svůj počítač. Ber info, ok. Jasně, opravit. Takhle, ok. Já jsem dřív dělal, že prostě tady bylo to a opravilo se to. Ale ono to občas koukám jinak. Tak. Já si myslím, že pro dnešní jakoby menší let's play a s naším tady Josefem si myslím, že opravdu by to mohlo stačit a budu se těšit na nějaké další video, které bude dost velmi zajímavé, doufám stejně jako tohle. Takže já děkuji, že jste koukli na dnešní video, budu moc rád za veškeré like, odběr, sdílení a zvoneček a uvidíme se u příštího youtuberského života. Mějte se, užívejte a ahoj!